Ještě jednou, dobrý večer všem. Mně se podařilo zapnout mikrofon jen tak na půl a ono to potřebuje víc síly do prstu na touchpadu. Já bych vás poprosil o zpětnou vazbu, jestli už teď máte dobrý zvuk a dobrý obraz. Napište mi to do chatu, ano, děkuju, slyšíme, výborně. Výborně, Věrka píše, ano, děkuju. Děkuju, vítám i Igora, jsem si všim, že tady je. Vítám vás všechny. Dneska bych vás chtěl provést Ecofestem 2019. Já se ale ještě jednou představím, přestože jsem vám to napsal do chatu, kdo jsem, ale přesto se představím ještě ústně. Já se jmenuji Milan Trčka, jsem regionální koordinátor pro Českou republiku, regionální koordinátor Skyway Capital pro Českou republiku a starám se tady o veškeré dění v České republice v souvislosti s investicemi a v propagaci Skyway, technologie Skyway v České republice. To znamená kontakty s politiky a tak dále. Pořádáme, snažím se organizovat a pořádat veškeré akce, které tady na území České republiky se odehrávají. Takže ne snažím, ale pořádám, já se omlouvám. Snažím se jich pořádat co nejvíc, takhle. Takhle jsem to myslel. Takže já vás na konci nebo v té třetí třetině na jednu z dalších akcí pozvu, budeme o ní trošku mluvit, ale předtím, jak jsem slíbil, vás provedu Ecofestem a mezi tím vám stručně přiblížím white paper, to znamená bílou knihu, na základě které se budou distribuovat tokeny Skyway, to znamená SVG tokeny. Já z toho dělám takový seriál, protože ten materiál je tak obsáhlý, víte, že to má 103 stran a nechtěl bych něco zásadního vynechat. Samozřejmě, že to nemůžu brát podrobně důkladně, ale rozhodně se to nevejde do té naší jedné třetiny, takže dneska bych to začal a příště nebo přes příště nějakým způsobem dokončil, no možná to dá ještě na další webinář. Takže jestli jste všichni pohodlně usazení a jestli máte kolem sebe na dosah nějakého občerstvení, já mám vodu, připijím všem. Dneska bylo nádherné počasí, teplo, teď jsem před chvilkou koukal ještě 25 stupňů venku, já mám moc rád teplo, takže z tohohle pohledu se nám léto vydařilo. Ale vydařil se nám i Ecofest. My když jsme nastoupili do letadla, my jsme letěli na tři, vlastně na čtyři party z České republiky, protože letadla byla vyprodána, letošní Ecofest, nebo vůbec letošní doprava, letadlová doprava, letecká doprava byla v podstatě, řekněme, přetížená. Přesto jsme to se snažili kupovat dlouho dopředu letenky, tak přesto jsme se nevešli do jednoho letadla, letěli jsme na čtyři party, letělo nás celkem 23 z České republiky a podobně, možná trošku víc ze Slovenska snad kolem 30, ale já jsem to nepočítal. Takže můžeme se pak podívat na fotky, můžeme se podívat zhruba na ty počty s tím, že se koukneme na foto závěrečného setkání v Minsku. Takže to první, co jsme zažili, tak bylo na palubě letadla, kde jsme otevřeli časopis Belavia a vidíte, jak tam byl propagovaný Ecofest 17.8.2019, takže to bylo úžasné. Já jsem moc rád, že už to není ojedinělé,
kdy se na stránkách časopisu a novin dozvídáme o Skyway, že se dozvídáme nejenom negativní zprávy jako v minulosti před 2 lety, ještě před rokem, ale naopak, že se dozvídáme významné zprávy, které potěší a zahřejou na duši. Takže to byl náš let. My jsme přistáli v Minsku, přiletěli jsme tam o den dřív, takže jsme měli jeden den na aklimatizaci a na prohlídku Minsku. Tady vidíte Milenku v obětí takové pohyblivé sochy, znáte to. Já se podívám dál, jestli to, jo. Já jsem takhle, těch fotek je obrovské množství, máme, myslím, že kolem 500 fotek jenom já a každý z nás nafotil něco takového, tak mě dalo docela slušně zabrat, z toho vybrat jenom pár fotek, aby se nám to sem vešlo. Takže mě omluvte, samozřejmě, že tam nejsou, jak říkám, zdaleka všechny. Takže ta prohlídka po Minsku se odehrávala hlavně ve Starém městě, potom jsme se projeli vyhlídkou autobusem s otevřenou střechou. Tady vidíte Kočár, vidíte Dášu a Rudu. Na Kočáru jsme se nevozili, tohle je bronzový kočár, takže jsme si do něj akorát sedli a vyfotili. No a potom jsme si řekli, tak už je čas, práskneme do koní a rozjedeme se do Marina Gorky. Samozřejmě jsme jeli autobusem druhý den. Tady vidíte, jak vystupujeme v Marina Gorce. Ruda Vlajkonoš nesl naši zástavu. První expozice hned za bránou byl Unimobil. Tady vidíte, jak to funguje. Těch fotek taky jenom kolem Unimobilu mám hodně, ale zase, jak říkám, jenom krátce. Mám tam i fotoreportáž, jak prostě najede osoba i s vozíkem a dálkovým ovládáním si odevře všechno připraví, zakurtuje a v podstatě Unimobil je hotový, připravený. Tam vozil i zájemce, já jsem se v tom nesvezl, protože fronta byla veliká, dal jsem příležitost ostatním, ale myslím jako spolujezdec i jako řidič bylo možné se svíst. Je to krásný auto, není tak malej ten Unimobil, jak se zdá, je poměrně prostorný a působí takovým monumentálním dojmem, takže mě se moc líbil. Myslím si, že tady by stálo za to připomenout, že pan Junický, že to je nad rámec etap, nad rámec business plánu, ale pan Junický slíbil, že Skyway bude doprava pro všechny, že se budou moct vozit všichni lidi na planetě, a to znamená i 15 milionů postižených, kteří jsou odkázáni na vozík. A ten slib splnil a dneska je Unimobil, dokončuje se testování a je připraven na distribuci. Pan Junický říkal, že má nějaké zájemce, kteří by to začali vyrábět, takže brzo, možná brzo ho uvidíme v ulicích. Myslím si, že i tohle hovoří o mentalitě pana Junického, že je to člověk, který v podstatě jeho motorem je blahobyt nás všech a láska k lidem a to, co ta láska prostě představuje. Víte, že přes ty všechny peripetie a přes to všechno, co si zažil, nechci to tady dneska opakovat. Možná trošku, já tam mám nějaký záznam z jeho projevu, takže trošku se tam to ještě dotknu, ale musím říct, že když on má přes to všechno sílu ještě vyrobit takovýhle nadstandard, myslím, v souvislosti s business plánem, tak prostě klobouk dolů. Pojďme dál. Tady jste viděli hvězdné nebe Skyway. Tady jsou zaznamenáni všichni investoři, kteří investovali do dubna
2017. Nemám představu, kolik jich tam je, ale jsou to všichni investoři, kteří investovali ještě v době, kdy v podstatě to riziko bylo poměrně veliké nebo vysoké a jsou odměněni tím, že v podstatě jsou jmenovitě zaznamenáni v našem muzeu Skyway. Tady to jsou kulisy, které doprovázejí ekofesty už od počátku. Vidíte písmena Skyway a živé kulisy, s kterými jsme se fotili, s kterými se fotíme téměř vždycky. Tady vidíte manželku, to je moje drahá polovička. Letos byla poprvé na ekofestu. Myslím si, nebo vím, jsem 100% přesvědčený, že se jí to moc líbilo a už podle jejich slov. Takže ten vstup na Ecofest tomu vlastně vyvodila nová základní stanice pro Univind, protože ta tam loni nebyla. Letos, pokud bych to neřekl ještě v průběhu, tak ten Ecofest na mě udělal dojem takový, že prostě jsme tam vstoupili a všechno jezdilo. Na všech stranách všechno jezdilo. Takže to byl úžasný zážitek a při tom počasí a při té úžasné náladě, kdy všichni investoři, kteří tam byli naladěni natolik, že jsme se objímali a že jsme si blahopřáli k tomu, co jsme společně dokázali a že jsme blahopřáli samozřejmě panu Vinickému. A ta atmosféra byla prostě úžasná, nádherná. A já musím říct, byl to můj třetí Ecofest, že prostě vřele doporučuju všem účast na všech dalších Ecofestech a pokud jste ještě nebyli, tak se máte na co těšit příští rok. Ještě k té charakteristice letošního Ecofestu slyšel jsem nejeden názor, že to byl nejlepší Ecofest v historii, takže opravdu veliký, veliký zážitek. Stojí za to prostě tu cestu absolvovat. Já už na prvním Ecofestu, když jsem se vracel z prvního Ecofestu, jak jsem říkal, to byla moje nejlepší dovolená. A letos jsem ho absolvoval s manželkou, takže o to krásnější zážitek. Pojďme se podívat dál. No, další úžasný zážitek byl samozřejmě delfínek, vy už jste si všimli, už předem jsme si všimli, že ho tam vezou a že ho tam připojují, nebo respektive jeřábem ho připojují na trať a že bude jezdit. On nejezdil s lidmi letos ještě, protože není certifikován, ale jezdil společně s ostatními dopravními moduly. Takže bylo to nádherné překvapení a úžasný pohled. Tady vzadu vidíte konečnou stanici šesté tratě, která se tam dokončuje. Já ještě ukážu, ne. Podpěry tam nejsou vidět tady na tom záběru, na tom snímku, ale je to těžká nákladní trať pro Unikonty, kde se budou testovat vozidla pro Spojené arabské emiráty. No pojďme dál. My jsme samozřejmě potkali úžasné významné osobnosti, tak jsme se měli štěstí, že se manželka vyfotila s Naděždou. Tak moc děkuju za tu fotku i Naděždě, že si udělala čas. Protože to vypětí s vítáním všech hostů, všech významných hostů na Ecofestu a spoluorganizace celého Ecofestu samozřejmě si vyžadovala velké oběti a velký čas od velký časový potenciál od Naděždy. Takže děkujeme. A tady vidíte, ano, Igore, zdravím tě, jsi připojený,
Pro všechny ostatní uprostřed mezi námi, mezi manželkou a mnou, je Igor Lučevič. Dneska jsem měl konkrétní úžasnou zkušenost. Je to člověk, který z Moskvy československy telefonuje našim investorům. Když jsem se s ním několikrát bavil o tom, jak dlouho mu trvá, než obtelefonuje celou síť investorů, tak říkal přibližně půl roku, takže půl roku telefonuje, samozřejmě, že ty čísla, které jsou nedostupné, nebo kde to lidi, investoři neberou, tak těm se nevrací, jde dál, ale každých půl roku dělá nové, začíná nové kolo a telefonuje a informuje naše investory, informuje o tom, co je nového, informuje o tom, jak významná může být pro každého investora další investice, nebo i ta první investice, jak může změnit život nám všem. A dneska mám jednu úžasnou zkušenost. Před chvilkou, před hodinou nám volala naše investorka, že si chce informovat se na balíček. Vy asi víte, že můj nejoblíbenější nebo i nejvíc prodávaný nebo respektive využívaný balíček je Inotrans a ona se ptala právě na Inotrans, jak to je při třetí, čtvrté investici a říkala, že to je na základě rozhovoru s Igorem. Takže děkuji, Igore, i teďka. Škoda, že nám letadlo nedovolilo přivést lepší dárek, než ten, který jsme přivezli, ale snad příště. Letos jsme vezli humus, takže nám to zabralo dost kil. Takže ještě jednou Igor Lučevič, úžasný člověk a úžasný kamarád. Já bych snad ještě jednu větu nebo pár slov. Mnozí investoři se bojí, když jim zvoní na mobilu maskerské číslo, tak to třeba nevezmu a pak mi volají, ptají se, co se to děje, co se stalo a já jim vždycky vysvětluji, že to je prostě úžasná podpora od úžasného člověka, že můžou položit jakékoliv otázky, takže pro všechny, kteří se k tomu takhle stavíte, nebojte se toho telefonu, naopak, dozvíte se všechno, co se může říct, co je nové, dozvíte se od Igora z těch nejpovolanějších úst se dozvíte informace o Skyway. Takže Igor Lučevič, pojďme dál. Tady vidíte u těch našich kulis, pohyblivých kulis africké investory. Letos tam bylo mnoho národností. Já jsem, zatím nemáme zprávy, kolik jich bylo na Ecofestu. Myslím, že minimálně 6 tisíc, 7 tisíc. Ale vím, že, a k tomu se pak ještě dostanu, že druhý den na slavnosti Skyway Capital bylo 33 národností, zástupci z 33 států. Pojďme dál. Moje drahá polovička, vidíte, že si vyzkoušela všechno, co se dalo, jako všichni ostatní investoři. Měli jsme možnost si sednout do všeho, měli jsme možnost svést se, tak jak jsme to měli na vstupence už vyznačeno, takže tam byl vstup v prvních dvou třetinách dne podle plánu, vstup do vozidel nebo do přepravních dopravních modulů, které jsme měli vyznačené na stupence a po třetí hodině jsme mohli navštívit nebo nechat se svést v dalších modulech až do šesti hodin. Myslím si, že řada z investorů to využila a někdo se svést ve třech modulech na třech různých tratích, takže to z tohohle pohledu, i z tohohle pohledu to byl úžasný Ecofest. Tady vidíte podpěru, ta šipka, podpěru té nové tratě, šesté tratě, která se buduje nebo respektive dokončuje v Ecotechnoparku, jak už jsem o tom mluvil. Tohle je pohled na zeleň, to se mi líbilo. Vidíte všechny, nebo téměř všechny tratě. Máte tady teďka, tady vidíte Vysutou trať, tady vidíte Univind trať, tady vidíte
polopevnou trať vzadu, vysokorychlostní dopravní modul Delfínek, ten jede po těžké, po příhradovém nosníku, těžké a vysokorychlostní trati, no a vzadu, jak jsem říkal, se buduje ta těžká nákladní. No, tady tuhle tratí jsme se svezli letos my, vysutou tratí, kde rozpon mezi pilíři, mezi podpěrami je 400 metrů. Tady vidíte tu první část tratě, to je 200 metrů bez podpory. No a takhle jsme to měli možnost vyfotit. Ještě možná tady poukážu na rozdíl mezi strunami, strunnými kolejnicemi druhé generace. Všimněte si té tloušťky nebo průřezu. A když půjdeme dál, tak tady vidíme tu první trať, kde ta první trať s podpěrami zhruba po 30 metrech, no a polotuhá trať, kde se 19.11.2016 rozjelo první vozidlo, historicky první vozidlo a historicky první jízda Skyway, a byl to Unibike. Takže tady vidíte rozdíl ve strunných kolejnicích první generace, a před chvilkou jste viděli strunné kolejnice druhé generace. Tady vidíte Univind, ten tam letos samozřejmě také jezdil. Vidíte, že ta kolejnice je, no ty tady moc vidět není, ale je kruhového průřezu, je to super lehká trať, na kterou posadil pan Junický letos ještě další vozidlo, které vám za chvilku ukážu. Ale Univind tam jezdil poměrně vysokou rychlostí, byl to vlastně jediný zvuk, který byl trochu slyšet, trošku to svištělo, protože tak ještě není certifikovaný, nevozil pasažéry, takže si to mohl dovolit. No, Unitrack s našimi investory, ten tam samozřejmě taky jezdil, tohle to je v klidu, kdy zastavil. Tady vidíte nový dopravní modul na superlehké trati. Je to dopravní modul, který je určen pro rybáře, doslova pro rybáře, a tady bych chtěl se trošku zastavit, protože mnoho investorů se mi ptá, já si nemím představit, jak já se dostanu ke trati Skyway. Já se třeba od baráku, od svého domu dostanu na nějakou základní stanici. No a představte si, podívejme se do řekněme, další budoucnosti a představte si, že k vašemu domu nepůjde asfaltová cesta, ale podstatně levnější dopravní cesta Skyway s takovými strunami a řekněme dvěmi podpěrami. Ale ona u vás nemusí končit, ale můžete si postavit další dvě, tři podpěry ke svému oblíbenému rybníku, pokud jste rybář, a jezdit prostě na ryby. Nebo prostě za jakoukoliv oddechovou aktivitou. Takže to je super lehká trať a to je budoucnost naše a Skyway. Tady vidíte ekodomy, k těm jsme přístup neměli, oni nejsou připraveni na prohlídku. Vidíte, že loni byly, řekněme, ve výstavbě, nebyly všechny tři dohotoveny, ale bylo vidět porost na střechách, bylo vidět zarostlé střechy, nebo respektive zelené střechy. Letos už tam jsou kopule, něco jako skleníky, a tady vidíte, že opravdu je možné na střeše domu i v těch podmínkách, jako jaké máme třeba my, kde sníh není výjimkou v zimě a mráz taky není výjimkou, a i v těch našich podmínkách díky těm skleníkům je možné sklízet dvakrát až třikrát do roka, tak jak to pan Junický deklaruje a jak to také má vyzkoušeno. A jak to
prezentuje. No, další fotka je z našich jabloní. Oni to nebyly všechny jenom jabloně, byly tam i švestky, nebo jsou tam i švestky. Jsou to stromy investorů, jak víte, u některých balíčků těch vyšších částek jste měli, máte právo, aby vám vysadili stromeček, je to váš stromeček. Já vím, že mnoho investorů si ho tam očesalo. Viděl jsem plný tašky, takže některé stromky, hlavně ty, které jsou tam už druhým rokem, tak byly obalené ovocem. Některé tam jsou prostě krátkou dobu, tak tam byly třeba jenom 2, 3 apka, ale přesto ty stromky prostě už v první sezóně, respektive v první následující sezóně, prostě rodí ovoce. No, další část ekofarmy, skleníky, kde se pěstují dostupné potraviny, které se potom odvážejí a pomocně je věnuje školám, školkám a neziskovým organizacím v Minsku, nemocnicím a podobně. Tady vidíte jezírko, to už znáte z loňska, pokud jste tam byli nebo viděli nějaké fotky. Já jsem se zmínil o humusu, nás pan Jinický vyzval, aby jsme přivezli ze svých území humus, respektive půdu, která nebyla dotčena orbou, a samozřejmě velmi málo dotčená chemii, pokud neberu v úvahu kyselé deště. Takže to je půda, kterou jsme vezli. Měli jsme za úkol dovést 2 až 3 kila. Několikrát vážil. Znáte to, kvůli váze kufru, aby jsme se vešli, protože ten let tam, ten byl vůbec přísný. Tam jsme měli 12 kilo, nebo respektive 20 do podpaluby, takže bylo to náročné se do toho vejít, ale nakonec jsme se vešli, i za cenu toho, že jsme si připlatili, jak jsem říkal, podpaluby, a přivezli jsme do Minsku naši půdu, která by měla doplnit zvláštní banku živých půd a půdních organismů, kde se plánuje uchovávat maximální množství vzorků z různých regionů světa. Tato banka se nachází na území ekotechnoparku přímo a právě zde se budou zabývat vytvořením jedinečného relikvního humusu, který lze použít k obnově všech typů půdy, včetně pouštních písků. Takže to je další, jak určitě, nebo někteří z vás, aspoň někteří z vás víte, to je další produkt pana Anatolia Junického, kde on využívá aktivní uhlí, řekněme, že dokáže zpracovat odpad z uhelných elektráren a vytvořit pomocí bioreaktorů vytvořit velmi kvalitní humus, díky kterému dokáže sklízet úrodu, jak jsem o tom mluvil před chvilkou. Je to úžasný projekt a pokud se zamyslíme nad naší krátkou historií, řekněme 100 letou a představíme si, že už teda minimálně 100 let my tady zaoráváme do těch našich polí stále jenom chemii a chemii, prostě jak se týče hnojiva, tak boj proti škůdcům. A v podstatě jenom obracíme, dneska už to není humus vůbec ne, ale hlína, dneska už to je prostě chemická hmota a dneska víme už několik desetiletí, víme, že plodiny
které jsme takto přešlechtili a modifikovali ještě dalšími cestami, tak nedokážou vyrůst bez chemického hnojiva a prostě to další si už asi všichni z nás můžeme představit. No a pan Unický, kromě všech ostatních ekologických aktivit, prostě je schopen tu půdu ozdravit, sanovat, tak, jak ji sanoval v ekotechnoparku. Já za chvilku budu mluvit, něco řeknu z jeho proslovu, ale možná to řeknu už teďka, kde nejenom, že ta půda byla kontaminovaná množstvím olejových odpadů a naftových odpadů z těch tanků, ale samozřejmě i municí. A pan Unický začal proslov tím, že nedávno objevili další nevybuchlý granát na půdě poligonu, takže nebylo to jednoduché tu celou oblast sanovat, a přesto se mu to podařilo ve velmi krátké době a dneska tam roste to, co jste viděli a to, co jsme si ochutnali. Já jsem ochutnal samozřejmě jabka, švestky, všechno, co bylo dostupné, tak jsem se snažil ochutnat, protože to je moje ovoce. Ovoce. Já nemůžu projít kolem ovoce, aby to neochutnal. Takže to jsou ty půdy, které jsme přivezli. Vidíte, z České i Slovenské republiky jsme přivezli vzorek. Nejvíc vzorku přivezli samozřejmě z Ruska, ale i z Itálie, i z Německa, z Belgie a tak dále. Dokonce i z Irska a tak dále, tady Turecko a podobně. Ukrajina, jestli to dobře ukazuju, počkejte, já jsem tady trošku, jo, jasně, Ukrajina, no a tak dále, Gruzie a podobně. Takže to byly vzorky půdy. Tady vidíme pana Unického, jak se připravuje na svůj proslov. Poslední vteřiny před klapkou a kolem už byly shromáždění lidé, ale u všech dataprojektorů, u všech pláten a u všech reproduktorů po celém Ecofestu se zhlukovali lidé, samozřejmě, že by se nevešli jenom k tomu pódiu, takže ten Ecofest byl celý protkán reproduktory a plátny, které přinášely pana Unického jeho proslov. Já bych tady chtěl něco říct z jeho proslovu, kouknu na čas. Takže pan Unický přivítal investory z více než 200 zemí. Mluvil o tom, že Marina Gorka ještě před 3-4 lety bylo neznámé městečko, i Bělorusko bylo neznámé městečko, neznámá země, pardon. Mnoho lidí si myslelo, že to je jakási země někde za Uralem. Dneska mnoho lidí má osobní zkušenosti z Běloruska. Já musím říct, že ta moje první cesta do Běloruska byla víceméně pozitivním překvapením, protože tak, jak oni tam žijou, tak jak jsou klidní ti lidé, jak jsou střísní, jak jsou srdeční, jak jsou pohostinní a jak je všude čisto, jak je tam úžasné prostředí všude, kam přijdete, prostě jak chodí oblečení. Je to opravdu země, kde ta řekněme, morálka je na velmi vysoké úrovni. Takže pan Unický přivítal investory, mluvil o tom, že dnes má Skyway, dnes má kolem sebe více jak 1000 inženýrů, specialistů. Ještě před 4 lety připomněl, že byl sám tady na tom poligonu mezi bodlákama a když chtěl oslovit inženýra, vědce jako spolupracovníka, tak se mu v podstatě vysmívali a říkali, z tebe hledá policie
a s tebou já dělat nepůjdu, s tebou to nemá budoucnost. A vidíte, že to dokázal a že stačilo 4 roky nebo 4,5 let k tomu, aby vybudoval to, co vybudoval, to, co ještě uvidíte, o čem budu mluvit. A mluvil o tom, že dnes mají v Minsku 80 oddělení konstrukčních kanceláří, 36 budov, 32 aut, 2 miliony amerických dolarů aktiva a základní jmění společnosti je 56 milionů amerických dolarů. Takže možná, že bych tomu ještě přidal já. Jo, ještě tady je 36 hektarů. Já jsem si tady poznamenal některé věci. 36 hektarů má ekotechnopark, 4 kilometry tratí. Možná bych k tomu přidal ještě, že ve Spojených arabských emirátech jsou pozemky v hodnotě 1 miliardy amerických dolarů. Takže to všechno je v podstatě náš společný majetek, majetek nás investorů. A je to všechno výsledek našich investic, naší víry a naší podpory. Samozřejmě, že pan Junický jako nikdy nezapomněl nám poděkovat, zdůraznit, že bez nás on by tam nebyl a bez nás by nebylo to, co vidíte, jak jsem říkal, všude kolem. To jezdilo. Všude kolem nás to jezdilo. Takže mluvím třeba i o tom, že ta polotuhá trať, ta první trať polotuhá s těmi podpěrami po 30 metrech, ta první trať, po které toho 29. listopadu 2016 přejel první unibike, kde jsme zaznamenali první pohyb nebo první jízdu, tak ta před loňským Ecofestem pan Junický nechal zpevnit a demonstroval tak, že i když se do některých oblastí prostě s minimálními investičními náklady zavede polotuhá trať s nízkou nosností, takže jednoduchou stavební úpravou se dá ta nosnost zvýšit v budoucnu, pokud se tam zvýší počet obyvatel a zvýší se náročnost dopravního systému na dopravní systém, takže není problém tam potom zavěsit unibus, tak jak to uvidíte za chvilku. A ještě kouknu, co jsem tady poznamenal z jeho proslovu. Takže dokončuje se 6. testovací úsek, to už jsem o tom mluvil. Máme dneska 11 principiálně odlišných modelů vlastní výroby. Každý z těchto vozů nebo z těchto modulů, dopravních modulů, je složitější než automobil Tesla. Unibobil elektroauto pro asfalt, objednávky, o tom jsem už mluvil, že už jsou na něj objednávky. Já se omlouvám, mám to tady v heslech. 5 základních vozidel je certifikováno. Máme dron, který unese 2,5 tuny, který disponuje orgány vnímání, které simulují oči, uši. Jsou to senzory, díky kterým on dokáže plně automatizovaným režimu létat. A mluvil taky o tom, že boj o světový trh je stále tvrdý, že převádíme vědu do tržního prostředí, to taky není jednoduché. Mluvil o tom, ale to možná až za chvilku, srovnával to třeba s telefony iPhone, že víte co, když si se rozhodujete koupit iPhone, tak je to 1000 amerických dolarů a poradíte se s manželkou, dobře, a jdete, koupíte si ho, ale naše adresní projekty začínají na 100 milionech amerických dolarů a musíme vypracovat projekční dokumentaci, komunikovat se státními orgány, komunikovat pro to, aby jsme dostali povolení. A mnoho zájemců prostě nemá tolik financí, takže máme řešení, jak víte, crowdfunding a tokenizaci, ale k tomu se dostaneme za chvilku.
Takže nedá se to porovnávat s ničím komerčním a je to doslova, jak říkal, ještě jednou zopakuju, že převádíme vědu do tržního prostředí. Stávající dopravní technologie se vytvářela více než 100 let a tvořilo ji tisíce odborníků. To je stávající dopravní technologie a my jsme tady za 4,5 roku vytvořili něco úplně nového. Něco, co prostě se odlepilo od země, něco, co potřebuje nejenom vozidlo, ale potřebuje i dopravní cestu. Takže pojďme dál. Myslím si, že to prostě samo o sobě, to, co jsem řekl, vypovídá o úspěchu, o úspěšné misi pana Anatolia Junického. Mluvil o také nekalé konkurenci, mluvil o tom, jak se si musel prožít, jen tak krátce se zmínil, že kdyby Ford dostával tolik výhružných listů jako on, možná by bylo dnes méně aut. Některé fondy mají jen svoje cíle. Já si myslím, že tady to je narážka, velmi jasná narážka na fond, který dneska už tady nebudu jmenovat, ale který v podstatě, řekněme, neprojednal s panem Nickým svoje kroky a přišel na trh s dalším produktem, z 20 produktů, který v podstatě víceméně podrazil panu Nickému nohy. Ale nebudu se o tom tady dneska zmiňovat. Někteří víte, o čem mluvím. Od pana Nického to byla taky jen narážka bez toho, aby jmenoval. No, mluvím taky o tom, kolik ostatní společnosti investují do reklamy. My neinvestujeme do reklamy nic. Investujeme v podstatě jenom do technologie, do rozvoje a samozřejmě do získání dalších investorů. Takže ano, všechny investice se umisťují do vývoje technologie. Dneska máme moduly a dopravní cesty, které dokáží přepravit 50 000 cestujících za hodinu. Tady mluvil o tom, tady mám ještě poznámku, vzali mi majetek, skoro mě zavřeli a na základě toho a potom nedostali jsme 20-kilometrový úsek, kde se měl původně certifikovat vysokorychlostní unibus, protože tam je potřeba 10 km na zrychlení, 10 km na zpomalení a alespoň 5 km na to, aby se udržela rychlost. A proto mluvil o tom, že za 2,5 roku uvidíte vysokorychlostní unibus ve Spojených arabských emirátech a za dalších 1,5 roku Hyper-U, předvakuový tunel. A potom se bude pracovat na všeplanetární dopravě. Mluvil také o tom, že významný představitel Spojených arabských emirátů prohlásil, když přitom držel za obě ruce, oběma rukama držel jeho ruku pana Junického, prohlásil, jsem šťastný, že jste tu, náš dům je váš dům. Zatímco bývalý ministr dopravy v Bělorusku, víte, jak s ním v podstatě zamávala korupční aféra, že už na kanceláři ministra dopravy nesedí, ale on se vyjádřil o technologii Skyway opačně, takže to v podstatě schodil ze stolu už dopředu a on má na svědomí, že ta 20-kilometrová trasa prostě není hotová a nebude v Bělorusku, nebo aspoň zatím ne. Mluvil o tom, že v Šarže máme 28 km čtverečních, já jsem naznačil cenu.
těch pozemků, ale to jsem, ano, ano, v Šarže, tam, že bude sídlo firmy, za 2 měsíce, do 2 měsíců by měla 400-metrová trať se rozjet. Já bych tady chtěl říct, že se předpokládalo, že se rozjede dřív, ale pan Jinický se k tomu nevyjadřoval, to je jenom můj soukromý vyjádření, je to prostě nesmírně těžký v těch podmínkách tam stavět. Víte, že on vystřídal až 5. betonářská firma, uspokojila jeho požadavky a že i v tom podnebí prostě není jednoduchý, když víte, že tam v létě je 50-60 stupňů. Že my, když jsme tam byli, tak jsme tam byli na jaře a to už tam bylo 40 stupňů a už se prostě nedalo. Pracovníci tam začínají za svítání, to je někde 5 hodin ráno, nebo ještě před svítáním pracovat, tak aby mohli ve 12 skončit a jenom ta dokumentace je potřeba přeložit, je potřeba přeložit do 5 jazyků, protože tam pracuje mnoho národností v těch firmách. Takže a další důvody. Není to prostě vůbec jednoduché. Víte, že tady je vidět, myslím, ta nová 6. trať, že během toho, že v Šarže postavili 2 podpory, tak tady byla hotová skoro celá trať. Teď se omlouvám, nemám spočítaný podpěry, ale jich hodně, myslím 7, minimálně 5 až 7. A je to hotové včetně stanic. Tu stanici, ten betonový skvět jste viděli. Takže on se vyjádřil tak, že pětkrát rychleji se staví v Bělorusku než v Šarže. Ale nicméně nás čeká dokončení. Viděli jsme nedávno tento týden, nebo na konci minulého týdne jsme viděli fotky, jak to tam pokračuje, že v podstatě už jsou podpěry všechny hotové, i ty nájezdy, že jsou stanice zastřešeny a v podstatě se dokončuje. Takže tolik na vysvětlení, proč už není hotovo, tak jak jsme předpokládali, ale prostě není to jednoduché. A co se týče vysokorychlostní dopravy, bude hotová za 2 roky, přičemž procedura přidělení pozemku trvala 1 rok, takže to nás samozřejmě zdrželo, ale já nevím, jestli teďka, aha, tak nám už čas běží, teďka už teda nestihnu, ale já budu mluvit určitě příště o whitepaperu, kde je cestovní mapa, kde máme už všechny datumy a kde se předpokládá, kde jsou termíny víceméně jasné, kde se předpokládá, budu mluvit i o předpokládaném zisku, který přijde velmi brzo, ale necháme se to na příště, protože to vyžaduje trošku povídání. Já teďka opustím projev pana Jinického, počkáme si na překlad. Já ještě se budu snažit doposílat ten simultánní překlad od paní Zenobie a děkuji, tímto jí za to děkuji moc, protože ona to přeložila ještě v hotelu a je to jenom trošku problém ho distribuovat, protože je to veliký a není to jednoduchý jen tak poslat. Takže ale budu se nějak snažit to nějak distribuovat. Takže pojďme dál, pojďme ještě se podívat na další sníky v Sekofestu velmi rychle. Vidíte, že nálada byla úžasná, počasí nádherný, protože oproti loňsku nebylo tak teplo, přitom bylo slunečno, takže vidíte Vajkonoši, tady jsme vlastně pod tím zilem, tady vidíte první strunou kolejnici, která byla testovaná v Ozerech poblíž Moskvy. A vidíte naši delegaci. Tady vidíte naši delegaci, která se chystá na oslavu, která byla v neděli, takže jenom velmi rychle. Ještě jednotlivci. Bylo to blízko fotbalového stadionu v aréně Falcon Klub.
obrovský prostor. Za chvilku ho uvidíme. Tady vidíte národnosti nebo národy, zastoupené státy na slavnostní příležitosti oslavy 5. výročí Sky Capital, nebo respektive Skyway, celého holdingu. No tady vidíte, jak to tam vypadalo. Program byl úžasný. Možná ještě příště se o tom trošku zmíním. Takže vidíte Františka a Bětku. Sešli jsme se tam všichni. Tady vidíte dort 5. výročí. No a to by mělo být všechno. A tady vidíte ještě Čechoslováky. Naše delegace se sešly, samozřejmě, že ne všechny, no to dalo běhání, všechno to oběhnou v tom obrovském prostoru, ale nakonec jsme drtivou většinu sehnali, poskáněli, ale jak říkám, nebyli všichni. Takže to je ta závěrečná fotka a tady už je poslední večer před odletem, kde už jsme jenom vzpomínali. No, já bych chtěl, kolik máme hodin, máme 10 minut, já bych chtěl aspoň, když už jsem slíbil z toho white paperu, aspoň začátek v té bílé knize je prostě popsán celý blockchain, celá blockchain platforma samozřejmě a je tam popsána celá technologie, je tam popsán i humus a ostatní nabídky, jako je třeba betonová směs, která nevyžaduje dilatační spáry vodná na letiště a podobně. Je tam popsán, no, humus už jsem říkal, je tam popsán samozřejmě VDP, všeplanetární dopravní systém a je tam popsáno i bydlení v ekodomech nebo podél našich tratí. White paper začíná takovým proslovem nebo textem přímo od pana Janického, jeho krátký životopis. On tady mluví o tom, že dětství prožil v malém městě poblíž kosmické základny Baikonur a tak dále. Začal, kde byl svědkem odpálení několika raket. Postupně se zamýšlel nad tím, co to znamená ty rakety pro planetu, že při vypuštění jedné rakety to znamená porušení zemské ozonové vrstvy velikosti Francie a začal vymýšlet neraketové vozidlo, které by bylo schopné poslat náklad a lidi na běžnou dráhu a tak dále. To všechno už znáte, anebo si o tom řekneme příště. Takže to je k tomu začátku white paperu bílé knihy. Hlavním cílem projektu Skyway je vytvořit vozidla, která splňují požadavky bezpečnostních standardů pro cestující a zelenou technologii, výrazně snížit zátěž pro životní prostředí nadstandardním technickým řešením, které drasticky sníží náklady na energii a dopravu. Zajistit dostupnost dopravy a dostupnost zboží a služeb, minimalizovat čas a maximalizovat komfort. No a mluví se tady o tom, že máme dneska tucet systémů a ještě více subsystémů a vše postupuje v podstatě rychleji, než se předpokládalo, řetězová doprava není jen dopravním systémem, ale komplexním řešením. Takže to je jenom v krátkosti. Je tady taková chronologie, ale to si necháme opravdu na příště. Je tady i, já snad ještě řeknu, ještě z hloubky toho materiálu, že nás čekají SVG, nebo my dneska známe SVG tokeny, takže SVGT, s tím, že SVG token je interní měna společnosti, která je přijímána jako platba za služby, a další tokeny, které se připravují, je SVX, tokeny 1 až
1 až X. Jo? To znamená 1 až... to jsou tokeny, které fungují jako oficiální digitální kopie akcí obchodních projektů. Takže my přes SVG token nakoupíme SVX token a nakoupíme tím, ještě jednou to řeknu, digitální kopii akcí obchodních projektů, to znamená adresních projektů a SVGX poskytuje právo na výplatu dividend. Takže je to v podstatě něco jako akcie, ale v digitální podobě. Je tady množství dalších velmi zajímavých informací, ale to prostě teďka nebudu vytrávat z kontextu, jak jsem říkal, necháme to na příště. Takže pojďme se pustit do posledního bodu. Já bych vás chtěl všechny pozvat na event, který pořádáme společně s Adrianem a Ninou Kormoci, společně s vyčkejte, já tady hledám to, co by bylo nejzajímavější. Takže společně se společností Golden Rob. Máme tady hlavní tři body programu vědomé vedení. Budeme mluvit o duplikaci a osobním růstu. Já bych tady chtěl připomenout, že to, co nás čeká ve Skyway i v souvislosti s tokenizací, to prostě, a teďka budu mluvit ústy pana Anatolie Junického, to nemá v historii obdoby. A my, pokud se toho budeme chtít aktivně zúčastnit nebo zúčastňujeme, tak je velmi důležité, aby jsme se vzdělávali. Vy víte, že máme mnoho z nás, jsme čtyři, kteří máme za sebou, z České republiky, které máme za sebou cyklus mezinárodních tréninků. Trvalo to více než rok, nebo respektive ano, tak nějak, nebo rok. Byl to cyklus tréninku, které nás prostě dostali na úplně jinou úroveň. Já teďka zkracuju, nechci to nějak velmi vyzdvihovat, ale je velmi, znova opakuju, velmi důležité se vzdělávat a seznamovat se s prací, kterou je potřeba pro společnost vykonávat, nebo kterou je potřeba vykonávat pro sebe, nebo já nevím, jak si to vezmete. Prostě pokud chceme naší planetě, společnosti Skyway, něco přinést, tak není to tak, že nám to spadne do klína, že prostě to autenticky všechno umíme. Takže v první řadě budeme mluvit o duplikaci, o osobním růstu a víte, že náš systém vzdělávání tady v České republice už v podstatě taky trvá rok. Začalo to na konci srpna loňského roku. Pak byl první team building, pak byla první konference a dneska máme za sebou zhruba rok vzdělávání a účastníci našich setkání vždycky to je tak, že prostě se sejdeme my všichni, co jsme tam byli minule, a o nějaké další členy ta naše společnost se rozroste. Takže v podstatě tím chci říct, že to, ten systém vzdělávání prostě je velmi účinný i v souvislosti s růstem
růstem našich lídrů, nebo počtu našich lídrů. Já bych chtěl tady jenom stručně zopakovat, my jsme ten program posílali, já ještě pošlu jednou. Bude se mluvit o tom, že je potřeba se naučit zcela nově přemýšlet. Náš mozek má tendenci nás udržovat na nižších úrovních vědomí. Cílem je osvobodit se od egem, od podporovaných návyků. Po absolvování vědomého vedení účastníci získají vyšší koncentraci. Pochopíme, jakým způsobem se vytváří strach v našem životě a jak se snaží eliminovat naši osobnost a ovládat všechny oblasti našeho života. Myslím, že s tímhle máme zkušenosti všichni a pracovat se strachem, to je podle mě ten základ a kdo neumí pracovat se svým vlastním strachem, tak to znamená pro každého takový odnitlice velký handicap a naučit se to, to není prostě možné nebo tak jednoduché sám od sebe. Prostě tady je prostě potřebný zásah zvnějšku a prostě vstřebávat vědomosti zvnějšku, protože zevnitř ten vlastní strach prostě překonat nejde. No, teď nevím, jestli jsem četl. Mimo jiné porozumíme tomu, jakým způsobem strach ovládá naši kreativitu a paměť, proč se nás strach stále snaží držet v zaběhnutých kolejích a říká nám, abychom zůstali v poznaném světě. Strach nás neustále nutí udržovat si pocit jistoty a bezpečí, to znamená na tom gauči. Strach je ten, nebo prostě někde zalezlý, strach je ten, co nám káže neriskovat a nedělat žádné změny. Náš strach vychází z velmi silného nástroje našich osobností, z našeho ega a tak dále. Naučíme se, jak komunikovat sami se sebou, eliminovat tendence, které z ega vycházejí a další. Koukám na čas, už máme překročeno. Ego se nás snaží udržovat na těch nejnižších úrovních vědomí. Právě proto, že ego je naší podstatnou součástí, se kterou bychom se měli naučit existovat v běžném životě. Zjistíme, co v nás je příčinou pocitu bezpečí a co v nás vyvolává pocity strachu a úzkosti. A znova shrnu, naučíme se pracovat se strachem. Takže my jsme tady ovlivněni v první řadě rodičema, potom školou a pak se to vyvíjí prostě v nějakým zaměstnání nebo v podnikání a všude na nás působí okolí tím způsobem, že a když do toho přidám ještě televizi a sdělovací prostředky, takže prostě udolávají naše sebevědomí. Naše sebevědomí se ztrácí a řeknu to lidově, dělá to z nás ovce, tak jak si to ta společnost přeje. Je potřeba se z toho vymanit, nebo potřeba, no buď to tam zůstaneme s tím strachem, anebo prostě se můžeme snažit ze sebe udělat silné osobnosti a něco v tomhle životě, na téhle zemi, na téhle planetě dokázat a něco se snažit budovat, něco přinést ostatním, ať už to je svým dětem, nebo kolegům, nebo ostatní populaci. Myslím si, že jsem o tomhle mluvil hodně i na konferencích. Prostě pokud dokážeme pomáhat ostatním, tak ta odměna vždycky přijde a ta odměna je prostě to největší, co můžeme získat. A ať už to máme spojený s čímkoliv, ať to jsou peníze, nebo zdraví, nebo rodiny, nebo prostě pohoda. Je to všechno závislé na tom, jak se dokážeme v první řadě vypořádat se strachem. Takže zvu vás na event, který se koná, ještě se podívám, 29. To je ve čtvrtek,
29. srpna, je to dvoudenní event, pozvánky jste dostali 29. až 30. srpna. Máme úžasnou partu, máme úžasnou společnost, jsme všichni spolu moc rádi a já se moc těším na tu naši partu a moc se těším na to, že jako vždycky ta parta bude zase větší ve čtvrtek a v pátek. Já jsem moc chtěl jsem říct omlouvám, ale to už mi někdo zakázal, protože jsem přetáhl. Ale takže se neomlouvám. Jsem spokojený s tím a jsem nadšený z Ecofestu. Znova chci říct, nevynechejte ho příští rok, kdo můžete, přijeďte. Přeju krásnou dobrou noc, přeju mnoho úspěchů, přeju mnoho krásných dní. Čeká nás první školní den až po eventu, takže pokud se neuvidíme, všechno dobré. My máme zítra v Trutnově veřejnou prezentaci, takže všechny z okolí Trutnova zvu. Další prezentace na příští měsíc pošleme co nejdřív. Myslím si, že do konce týdne to bude hotové a budu to rozesílat. Takže krásný večer, mnoho úspěchů, mějte se moc hezky.